Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Takže lidi, a dneska to bude video ze hry Minecraft, konkrétně nejdám. Furt mi to padá. A dneska to bude představení mapy, co se jmenuje Řecká mít. A Tobík je tady ten. Někdy dostanete žlíte živýho. A pokud chcete vědět, kdo je Tobík a kdo je, já jsem ten týpek dole a Tobík je tady ten ve vodě. Já jsem nahoře, tady no. vidíte? A Mat je tady dole, to tak, není vidět. A vrhneme se rovnou na první. Já jsem nahoře, co rabeš. Takže. Kde jsi? Tady máme rovnou tady první, jakože takový menší krámek. Tady je pavouk, to je vesnice. Vidíte? A tam byl, a u mě se předtím mohli vidět prase. Vidíte tady. Kde jsi, Maty? Maty a Šuba. Tady jsou taky menší domečky. Tady se někdo může vidlat, tady je něco, nevím co. Kde jsi? Tady už je první věc vesničan, já jsem tady. Já to je vesničan. A tady je já taková zahrádka a tady máme takový Kaufland. Kde Kaufland? Máme tady takový menší Kauflandík. Počkáš na mě. Tobík už něco vybírá z inventáře. Lidi, nikdy nejde ten NT a zapalovač. Oh no. Hihi, já jsem blázen. No nic, jdeme. Já jsem jináčí, Pyro. Tak pojď za mnou. Já tady jen denuju vesnici. Ej, tak čau, kámo. Takže lidi. Na to vidět, jak to dopadne. Já jsem tady už u toho bludiště, si můžete všimnout. Díky. A tady je takový bludiště. Tady jsou dva creepři, tady jsou vždycky. Vy že tady jsou vždycky vyskytují creepři. Já. Tak. Jdu nám rozbít stěnu, aby jsme se mohli dostat. Už prší. Tady je taková menší studna. A tady můžu dělat, vidíte, že stěnu dělám. Aby jsme se mohli dostat. Ty normálně. Tak. Tady lidi. Maty, dělám cestu, jak je. Ono je noc, moment, tak. Ne, tady je inventář. No, tak já jakože vezmu postel, nebo nevím, jestli je noc. To podle mě jenom bouřka. Na chřeslo ho vyhnám. Jo, je noc. Gamboro, tak. Dá si asi být ve. Já jsem tam u té stěny, hej, pojď spát, musím spát, aby jsme oba se mohli. Jej, Tobi, kde to seš? Já jsem tamhle, vidíš mě? Tak. Proč nespíš? Hej. Já budu u rohu. A já jdu se. Tobi. Hej. Je to Martin Entry. Tak dobře, já už jdu spínka. Tak, lidi. Oba už spíme, vidíte. A už je novej den. Můžu ještě? Ne, to už. Tak, první si ukážeme tady to bludiště. Já jsem Pyro. Tak, můžete vidět, tady je takový prostě, tady my to programujeme a tady jsou občas mluvé, takže my jsme si jednou s mým kámošem Láďou jsme si tady naspavnovali úplně moby a jeden měl survival a proti němu útočil. A tady už máme nějaké ty zbraně. Vidíte tady lidi, jak jsem vám říkal, tohle je kráva. A teda tak bude mrtvá a oklíčená. A po vás se to udělá. To je moje práce. Takže lidi, a ještě se půjdeme podívat tady dovnitř. Mám dovnitř, co to ty hraní? Tak já jdu kratkou, já jdu svojí cestou. Tobík má svoji vlastní cestu, ne? Sakra, vidíte? Jsem tam rychleji. Jsi? Já jsem tady. A jsou ty golemové. Tady jsou golemové, tady je čestka v mě. Hudební disk, hej. Týpek. Mám tě podpálit? Dá tě podpálit, klidně.
Tak tady se, vyletíme. Tady se podpalují golemové. No a to byl jeden os, jedna vesnice. A tamhle ještě další. A pak tam ještě spolky. Podívejte. Desí, pam. Tady je jo, vod. Jo, myslím, že jak je ta socha. Tady jsou to. Jo, tady je jako vlastně taková socha. To je ta řecká socha, doufám, že znáte. Tady je taková prostě klasická vesnice, tady je nějaký voláček. Dobil řek z QVRG, no tak může napsat, jestli tam je fakt ta socha. Můj kamarád byl. A byla tam ta socha? Jo. To bych to tady už odpočával. A teď jde na hlavu. A můžeme, koukejte lidi, co můžeme udělat, bam, já jsem tady. Můžem rovnit u tebe. Já jsem uvnitř hlavy, normálně. A já odbuchuju teď hlavu. Už jsem někde v těle. Já tě vidím a jdu tam potom. A teď padám do mezi, zevnitř. Vidíte lidi tady. Už dělám! Pašáku jeden. Tak. Teď vstupujeme do nohy. Já jsem to položila, nezapalá. Jenom mě to trošku odpinklo. Tak, jak se vyhrává? Jo, tady jste tadyhle. Tak a to by bylo. Ta loče, ty to máš. Tady je další ostrůvek. Bye-bye. Koukejte, tady je taková arena. To jsem viděl v jednom díle těch, jak se jmenuju, to dávám na Dčku těch. Jo, tryskounu. Tak, tady jsem jednou, já těchhle těch map, tady mám Minecraftu milion, ale všechny jsou zdemolované, stejně jako tato. A tady jsem jednou spavnoval golemy. Tady už je zombie a tenhle jsem blbej pavouk. Je to pavouk, tu máš. Fuj, co to je. To je párek v rohlíku. Ale lidičky, tak. Tady je ještě nějaká poušť, tamhle je creeper. Tady je něco jako nějaká kanalizace, nebo nevím, co to pro boha je. To jsou ty pouštní vesnice. Jasně. A tady jsem viděl jednoho. Tady. Můžeš vědět, já jsem. U toho. Někde tady byl ten týpek. No, co tady? Ne, tady ten, to je nějaký bezdomovec. Nějaký bezdomovec v Minecraftu. No nic, a tady mám nějakou random lodičku a tady je taková pouštní vesnička. Tam na no, prostě, chápete. Tamhle je ještě taková obří loď, takže to by, kde seš? Jdu do ty pouštní vesnice. Jo, já tě zatím nevidím. Tak pojď, už ještě tě nevidím. Já tě už vidím. Myslím. Já tebe taky. Myslím. Já tě vidím, ty jsi nade mnou někde. Ne? Teda, no ty jsi nade mnou, moment, já půjdu tady na ten barák. Já už tě vidím. Tak jsem tam zjumpnul. Takový asasin. Taktika! Já tě zastavím. A můžu tady stavit. Tak. A když se takhle. Takže lidi, už jsem tady, to bych nemůže. No, prý mám jít za nějakým velkým kaktusem, který tamhle vidím. Tak to by vidíš, pojď za mnou. Vidím. Já si tady jenom. Tady je taková čestka a v ní jsou lodičky. Ale ty nepotřebujeme. Ty nám jsou teď absolutně k prdu. Tady je něco, tady nějaký blbý skeleton. Umři. Já si vemu mečík. Kde jsi? Teď tady někde. Zlatýho králička. To nejsou zlatý králíci. V tom světě jsou takový. Tady je takový velký hrad. Tady je vesnička. A ty pojď za mnou. A vodička. Já jsem vedle tebe. No a jak tam běžím? Pamatuješ, jak jsem tě vytrol, že jsem to postavil. Tak to mi bylo jasný, že jsi to nepostavil. Bylo by to dobrý. Maty, já jsem nějak u tebe. Maty. Jsem tady uvnitř to. To bude dřív nahoře. Maty, jasně. Nejsi ještě.
Sem. Ukáž tam nějak. O, to je to umění. A my to rozbijeme. Tam je pod tím oheň, Mati. Kdybych teď měl survival. Tam je král. Taký obrázek divnej. Uka, pojď, Mati, pojď. Já bych se chtěl dostat tam i taková další vesnička. Ty jsi se vebra. To je tady tím. Ani nemůžu se zabít, protože mám kráty. A dole, já to tam prolítl právě. Tam je ještě tady nějaký sníh. Tam jednou, tamhle jsou dýničky. Vidíte, to jsou takhle v Minecraftu občas. A chtěl bych vám ještě ukázat jeden easter egg. To se musí tahle po moři. Vidíte, tamhle už vidíte takové okolně, to se viděli. Kdo kouká třeba na nějaký řecký pověst, jenom tak v těchto. Bylo. A tady někde byl ten easter egg, jo, tady už to vidím. Už to vidím. Jo, to. Tady to tady je takový. No ty proč mi pořád strhuješ? Pak si klidně zahrám normální svět Survivor. Ale to nepůjde už na video. Tak, vidíte lidi? Teď to má voda. Že jo, to je blbý, musíš tady, lidi, pojď. Už je vidím, jak takhle přicházíš. Máš ale divný skin. Lidi, co si myslíte na to Beakov skin? Pište do komentářů, je divnej. Ty máš taky divnej, nepoč. Pojď vidít. A mě... Teď ti budu zdrhat, já. No bude první na konci. A podívejte na můj skin, já mám takovýho týpka. Hej! Run, tu. Ne! Ta voda tě zpomalila. Ne, úplně na konci, úplně. Ne! Ne! Run, takže lidi musím tam být dřív než vy. Ne! On mě předběhl! Nekřič. A nejsi první. Ještě nejsi na hladinu, já už jo. Že okay. Ty jsi skoro čítoval. Já jsem čítr. Ty jsi sám prokopal. Jdu se vykladit. A víš, že někoho z nás to nezajímá. Lidé, já se jí dám něco. Takže lidi, už se začíná smívat. Tak lidi, a tohle by bylo pro nás to video všechno. Doufám, že se nám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát jeden velký lajčík. No, a zatím... Bye.